Na křídlech racků, jak jsem létal a padal. Napsal a čte Jan Rudzinský. Dvouplošník. Chci ho. Protože se chci vydat na pouť časem. A chci cítit vítr, když letím. A chci, aby se lidé dívali, aby viděli, že krása ještě existuje. Richard Bach. Úvod, jak číst tuhle knihu. Tato kniha má tři roviny, které se navzájem proplétají. Jednak dějovou linii, která na sebe navazuje a pluje časem tak, jako letadlo vzduchem. Druhou rovinou jsou vzpomínky na jisté momenty v mém nejen leteckém životě. Tyto vás odvedou kousek od základního příběhu, ale jsem přesvědčen, že ho i vhodně doplňují. Rovina třetí jsou takzvané vhledy. Ty jsou zvukově odlišeny a tudíž je můžete přeskakovat, pokud nechcete vypadnout z příběhu a potom se k ním vrátit dle libosti. A nebo si je poslechnout tak, jak jsou v knize vloženy. Je to jenom na vás. Děkuju, že jste si knížku pořídili. Na tuto mimořádně zajímavou knihu jsem nalétl střemhlav a dobře jsem udělal. Některé kapitoly tento způsob četby doslova vyžadují. Ponořil jsem se do děje a chvílemi místo knížky svíral knipl. Nádech, výdech a další nálož. Honza má za sebou spoustu stěží uvěřitelných leteckých příhod a nepřipravenému čtenáři je nečekaně servíruje jednu za druhou. Snad i proto jsem Na křídlech racků přečetl na jeden zátah a jenom jsem se divil, co všechno se může ve vzduchu a potom taky na zemi přihodit. Honza už není při svých zkušenostech žádný zelenáč, má toho za sebou opravdu dost, takže si může dovolit ve své knize i řadu úvah, které by z pera mnoha jiných lidí působily trapně. Ovšem, když sebou někdo sekne z výšky 2 10-patrových paneláků na zem a k tomu všemu přežije, tak to se musí podepsat na jeho dalším přístupu k životu. Většina z nás nic podobného neprožila, tak si to aspoň můžeme přečíst. Stojí to za to. Tuhle knížku lze ale číst i jako návod, jak se pustit do věcí, které vypadají na první pohled úplně šíleně a nerealizovatelně. Od Honzy se tak nějak mimo děk dozvíte, co je k tomu potřeba. A teď něco přízemnějšího, co ale také padá z výšky. Díky Honzově knize jsem totiž také chytřejší a vím, co piloti občas potřebují. Proto už se těším na okamžik, až jednou zaparkuju někde na louce a budu se rozhlížet po krajině. Místo motýla pak z ničeho nic přistane v trávě letadlo s chlapíkem, který sundá kuklu, vytáhne kanistr a přijde si říct o pár litrů benzínu, aby doletěl. A já pohotově vytáhnu hadičku, nasaju a zaskočenému pilotovi nenuceně oznámím, že od té doby, co jsem četl Na křídlech racků, jsem na takové příhody připravený. Lubomír Smatana, reportér Českého rozhlasu. Kapitola první. Před pádem. Zbudil jsem se v noci, celý spocený, s bolavým a zaníceným palcem u nohy a s jedinou, velmi silnou myšlenkou v hlavě. Do té Bratislavy nelítej. Spal jsem v pokoji s několika dalšími lidmi, byl jsem s přáteli na kurzu tajči, které jsem v té době cvičil už nějakých 13 let. Nechtěl jsem kamarády budit a tak jsem vstál a šel se projít na chodbu a pak i ven. Palec bolel a myšlenka byla tak silná, jako málo kdy v životě. Do té Bratislavy nelítej. Abych to vysvětlil, v té době jsem působil jako pilot u Flying Circusu, což byla skupina replik historických letadel, které jsme předváděli na leteckých dnech. Já jsem létal s replikou prvoválečného dvouplošníku Newport 11. Byla noc ze čtvrtka na pátek a v pátek ráno jsem se měl s kolegy piloty přesunout do Kunovic, kde jsme měli dočasně hangárovaná letadla. Ta myšlenka nešla vypudit z hlavy, ale čím víc jsem byl vzhůru, tím víc přicházel ke slovu i rozum a takzvaná odpovědnost. Nemůžeš je v tom nechat. Jde o letecký den, to nejde se jen tak na to vypodnout, dneska už za tebe náhradního pilota neseženou. Na jednu stranu intenzivní pocit, že bych tam opravdu, ale opravdu lítat neměl,
Na stranu druhou ta zodpovědnost, ale i pochyby, co když je to jenom nějaký můj výmysl a skrytý strach. Popravdě jsem strachem kolem létání moc netrpěl. Ne, že bych se nebál vůbec. Létání zbuzuje respekt a já ho měl, jenom asi ne dostatek. Ano, s Newportem jsem lítal tak, jako nikdo přede mnou a dneska už vidím, že to nebylo tím, že bych byl zázračný pilot. To nejsem. Jenom lítám opravdu rád. Opět se ozývají pochyby. Tak si dáš pozor. Budeš tentokrát lítat opravdu opatrně a všechno si pohlídáš. Palec jsem si mezi tím vyléčil pouhou myšlenkou na to, že už je zdravý. Tím, že se mi ulevilo fyzicky, jsem si oddechl i psychicky a šel spát s tím, že pojedu, dám si pozor a budu opatrný. Když si na tu dobu vzpomenu, žil jsem v kombinaci permanentního strachu a zároveň pocitu nezranitelnosti až do konce určité všemohoucnosti. Že je to směšné? Asi jo, ale já to takhle teď vidím. Ten strach jsem si tenkrát skoro nepřipouštěl a dnes vnímám, jak silně tam se mnou byl. A té síly jsem si vědom byl. Cesty za šamany do Peru a cvičení tai chi a qigong mě vybavily velkou energií a vnitřní zážitky mě utvrzovaly ve víře v nesmrtelnost a nezranitelnost. Já prostě mohl skoro vše, anebo jsem si to myslel. Ono se to může zdát směšné, ale s tím vším přicházely i důkazy, že to opravdu funguje. Změnit někomu náladu? Teď myslím vylepšit a prostě toho člověka vyladit, to šlo snadno. Zapůsobit na někoho, aby mě vnímal pozitivně, stačila chvíle a bylo to. Ovlivňování svého života a životů ostatních? Jasán, tohle všechno je podmíněno vírou. Jejími dvěma aspekty. Mojí vírou v sebe sama, že to jde a že to zvládnu. Tehdy jsem k tomu měl všechno podstatné a taky vírou těch ostatních. A jelikož jsem se hodně pohyboval v uzavřeném kruhu lidí, kteří v mé zázraky věřili, šlo to snadno. Až příliš snadno. Měl jsem pocit, že když se daří, a mně se dařilo ve všech směrech, je to moje zásluha. Pýcha předchází pád, říká se. Problém je v tom, že ten pyšný většinou není schopen svou pýchu ani zahlédnout. A pokud se náhodou najde někdo, kdo se mu jeho omyl snaží naznačit, či mu snad dokonce na rovinu otevřít oči, nafoukanec prostě nevidí a neslyší. Je to trochu jako s tím úpisem krví. Dostaneš, po čem toužíš, ale co za to? Ta touha je tak silná a tak nutkavá, že nedomyslíš, co vlastně podepisuješ. Vždyť je to tak laciný. No nekup to. A když je něco extra nápadně výhodné, bývá v tom zpravidla nějaký háček. Chci koupit levně nebo dobře? Ono se to zdá jako nesmyslná otázka, ale já se nad ní teď často zamýšlím. Jak často jsem si vybral levné řešení namísto toho správného? Často. To neplatí jen v oblasti peněz. Energie a čas jsou také investice a já často utrácel ve slevě, místo abych si pořídil pro sebe to pravé. Dám pár příkladů. Koupil jsem si auto podle ceny, i když jsem přesně tohle nechtěl a věděl jsem, že to prostě není ono. Teď nemluvím o zbytečném utrácení, mluvím o investici do sebe. Nebo jak často jsem v minulosti balil nějakou holku jen proto, že vypadala dostupně. No, párkrát to bylo. A třeba vedle seděla kráska, kterou bych chtěl mnohem radši, ale já se bál a tak jsem sáhl po tom levnějším řešení. Výsledek ale nutně odpovídá mojí investici a mému zadání, co vlastně chci. Proč je dneska taková obliba slevových akcí, i když někde uvnitř dobře víme, že je to jen hra, jenom habaďůra, kterou s takovým nadšením všichni hrajeme? Znovu si tedy pokládám otázku, chci koupit levně nebo dobře? Odpověď je na každém z nás. Kde byl ten háček u mě? Já přišel rychle ke spoustě energie a neuměl jsem s ní zacházet moudře. Vlastně jsem s ní neuměl zacházet skoro vůbec. A velké zdroje můžou rozhýbat velké věci, ale bacha, taky se s nimi musí extra opatrně. K vysokému napětí se nechodí jen tak s holýma rukama. Ráno už mi bylo lépe a tak jedeme cirkusovým tranzitem do Kunovic. Je to smutný pohled na slavnou továrnu a zvláště na odstavené dvoumotorové letouny L610, které měly být chloubou českého letectví. Vyzvedáváme aeroplány a vzhůru na přelet na letiště Bratislava Vajnory, kde nás čeká smutná oslava. Letiště se ruší a na rozloučenou pořádají letecký den, kam naši skupinu pozvali. Ten den dělám předletovou prohlídku ještě mnohem důkladněji než jindy.
Přece jen na tu noc nemohu zapomenout. Prohlížím letadlo a každou jeho část, jako bych tím mohl zahnat ten pocit nejistoty. Zahnat ano, zapomenout však nejde. Na dvouplošníku je toho ke kontrole opravdu hodně a piloti mají před letovku i jako takový rituál. Kontroluju křídla a výstužné dráty, které celý dvouplošník drží pohromadě, křidelka, směrovku i výškovku. Je potřeba prohlédnout všechna ovládací táhla a také motor. Motor je srdcem stroje. Tohle je replika, vybavená dvoutaktním Rotaxem, spolehlivý motor, ale žravý. A Newport nemá moc velkou nádrž. K éru, které se tváří historicky, se sice zvuk jako z Trabantu moc nehodí, ale já jsem vděčný, že ho můžu lítat. Má svoje kouzlo a já si připadám, jako bych byl jediný, kdo ho skutečně objevil. Postupně nasedáme do letadel a vyrážíme. Vzlet s Newportem je vždycky zábavný. Tohle éro je maličké, je to 70% zmenšení na originálu, takže někdy může působit legračně, když z malinkého letadelka kouká neúměrně velká hlava pilota v kožené kukle. Jednou jsem si vzal také dlouhou bílou šálu. To je přece do dvouplošného letadla skoro povinnost, ne? Ne. Realita byla zcela jiná než ve filmech, na které jsem jako kluk koukal s otevřenou pusou a s velkou touhou v srdci. Za hlavou se mi vytvořila jakási turbulence, která s dlouhatánskou šálou dělala psí kusy a ta sebou cukala a vlála, jako by byla živá. To by tak nevadilo, kdyby se mi zároveň na krku neutahovala. Newport nemá vyvážení výškovky a musím ho stále řídit, jelikož je velmi nestabilní. A tak zkouším jednou rukou rozvázat šálu a zároveň ji nestratit. Téměř nadlidský úkol zvládám těsně před zadušením a cpu šálu pod koženou bundu. Příště si tu frajeřinu odpustím. S replikou Newportu 11, tím malým šikovným letadýlkem, mě pojí hodně vzpomínek. Jeho historie sahá někam do Austrálie. Poté jej majitel prodal leteckému muzeu Kbely, odkud jí má Flying Circus pronajatou. Nedá mi to nespomenout na chvíli, kdy jsem se na tohle letadelko přeškoloval. Je jednomístné, tedy sám, bez instruktora. Standardně jsou všechny odlišnosti a speciality podrobně popsány v letové příručce. U Newporta to však nebylo. Sedni a leď, zněla podrobná instrukce. Tak teda jo, sedím, oči mi přetékají přes pilotní brýle a co se s tím budu mazat? Na dráze dávám plný plyn, rozjíždím se a aero má snahu uhýbat vpravo. Jasně. Dávám kontra směrovým kormidlem a následně i křidelky, abych držel směr, ale k mému velkému překvapení se vůbec nic neděje. Vlastně jo, děje. Letadlo dál utíká ze směru a když se k tomu i přes kontra všech kormidel začne ještě naklánět na pravé křídlo, přerušuju vzlet. Pojíždím zpět na začátek dráhy a přemýšlím, co to sakra je. S tím jsem se ještě nesetkal. Legendární Zlín 50 s 300 koňmi se dá udržet na dráze v pohodě a je to opravdový plnokrevník. Zde kombinace malé směrovky a krátkého trupu dělá své. Znovu na start a jdu na to jinak. Postupně a velmi pomalu přidávám plyn, tak do 50%. A teprve ve chvíli, kdy cítím, že jsou kormidla už dostatečně ofukována a účinná, přidávám víc. Jelikož 65 koní motoru Rotax je na miniletounek, který váží prázdný 140 kg víc než dost, jsem hnedka ve vzduchu. Zde si už rozumíme na poprvé. Jestli existuje souznění mezi člověkem a strojem, tak právě nastalo. Nevím, čím to je, Newport není ani hodný, ani vyvážený, je prostě svůj. Nic ti nedá zadarmo. Chvíle mi se s pilotem pere, někdy máš pocit, že se tě snaží zabít jako divoký arabský kůň, ale pak jste najednou jedno tělo a jedna duše. Rok předtím jsem párkrát létal na Curtis Jenny a ač je to krásné a pohodové éro, k tomuhle nedošlo. Tady jsem doma. Pro leteckou nekázeň je to ideální letadlo a vystoupení cirkusu je schválenou nekázní, kterou si opravdu užívám. Zkouším zatáčky, nejdříve jemně, ale hned cítím, že je to ono. Zkouším větší náklon a tohle letadlo je ochotné a velmi obratné. Točí, jak se říká, na pětníku. To budou souboje. S takovouhle obratností to bude paráda. Škoda, že nemůže akrobatit, jak asi museli létat originály. Možná jednou přijde příležitost to vyzkoušet a možná taky ne. Musím hlídat rychlost. Na 85 to padá a nepřekročitelná je pouhých 125 km za hodinu.
Motor by nás nechal rozběhnout mnohem více a při sestupu na plynu se musím hodně krotit. Udělám průlet nad dráhou a jdu na přistání. S novým typem letadla je to vždy výjimečná chvíle. Přitahuju knipl. Před sebe, jako u většiny letadel s ostruhovým kolečkem, skoro nevidím. A tak pokukuju do stran, abych udržel směr přistání. Natahuju letadlo ještě víc a napětě čekám, kdy se prosedne a kola dopadnou na zem. Správné přistání je na 3 body, na 3 kola v 1 moment. Je to vlastně úmyslný pád, kdy letadlo přivedu na kritický úhel náběhu, proudnice, ano, ty tajemné proudnice, které celou dobu letadlo nesou, se utrhnou a ono to spadne. To umění spočívá v tom, že se to musí trhnout pár centimetrů nad zemí, takže kola vlastně země kouli pohladí a cestující tleskají. Tak kdy už to přijde? Mám pocit, že to přistání je nekonečné, i když se jedná jen o krátkou chvíli. Čas se natahuje jako guma a najednou přistávám jako do peřin. Jedu po zemi a užívám si ten pocit. V budoucnu se mi to ne vždy takhle povede, ale teď jsem na výsost spokojen. Dám si ještě pár přistání, proletím se nad blízkým polem. Tamhle jede traktor, tomu se nedá odolat. Musím potlačit čumák stíhačky a představuju si, že kulomet Lewis nad horním křídlem se rozštěká jako za velké války. Co se to děje? Asi na mě dýchl dech dějin nebo co. Normálně na lidi nestřílím, ale tohle jsem si zkusit musel. Cítím, že vztah je navázán. Máme k sobě blízko. Cesta do Bratislavy probíhá v klidu a v pohodě. Vzduch je klidný a počasí nám přeje. Snad jen přes kopečky to trochu fouká, ale to nevadí. Letíme v rozevřené skupině, držím se blízko Karla a jeho Albatrosu C5, což je průzkumný 2-místný letoun. Originál byl vybaven silným motorem, ale Karlův má jenom 75 koníků Walteru Micron, který se často přehřívá. Pravda, originál byl větší a těžší, ale tomuhle by pár koní navíc opravdu prospělo. Letíme tedy spolu a pěkně pomalu. Karel proto, že rychleji nemůže, a já proto, že šetřím palivo. Můj Newport je trochu žrout. Přelety mám obvykle s nějakou tankovací zastávkou, a nebo je to jen tak tak. Dneska to ale vyjde bez mezipřistání. Přece jen to není daleko. Už jsme blízko, oblétáváme známý vysílač na kopci a Bratislava je na dohled. Už jsem zmínil, že Newport má malou nádrž a velkou spotřebu. Vzpomínám na jeden let z Hradce Králové na letecký den do mostu. Tenkrát jsme se vydali proti silnému protivětru. Každý vítr proti ti ubírá na rychlosti vůči zemi, ale ten den foukalo obzvlášť silně. Už podle délky tratě bylo naprosto jasné, že to budu mít jen tak tak. A raději jsem sebou na palubu dostal 10-litrový kanistr s nalévacím hrdlem. Sleduju palivoznak před sebou a vůbec nemám radost, jak rychle se plovák ponořuje hlouběji do nádrže. Trochu plynu musím přidat, abych proti tomu větru vůbec letěl. A ne se jenom ploužil, ale každý zoubek plynu znamená úbytek v nádrži. Cítím se jako v automobilu Ferrat, který pije jezdcovu krev. A ve mně by se taky nedořezal. Aeroplán má totiž takovou nepříjemnou vlastnost, že si nemůžeš zastavit, kde se ti zlíbí a tam si to rozmyslet. Jak ubývá paliva, ubývá i možností. Rozhodnu se tedy uhnout z trasy a přistát v Roudnici. Doleju benzín z kanistru a bude to v pohodě. Kde se vzala, tu se vzala, Roudnice je tady. To byl Kalup. Jelikož jsem uhnul, letěl jsem téměř po větru a ten mi teď na rychlosti zase přidal. Přistávám do vyšší trávy a roluju benzínce. Jelikož nevím, jak to tady vlastně funguje a mám ten kanistr, tak se ani nesnažím nějaký benzín koupit. Tohle mi musí v pohodě stačit až do mostu, utěšuju se. Měl jsem ho s tebou stejně jenom jako záložní pro jistotu, tak co? Ale ejhle, tohle naši mechanici nedomysleli. Ten kanistr se totiž moc použít nedá, jelikož vstup do nádrže je na trupu před kokpitem a je krytý horním křídlem, nedaří se mi kanistr dostatečně naklonit, abych z něj benzín dostal všechen. A jak se tak snažím a zkouším to všemi směry, docela dost jsem toho taky vybrindal kolem. Ajajaj, kolik jsem toho vlastně do té nádrže nalil? Počítám vzdálenost i zbytek paliva a docházím k lehce optimistickému zjištění, že to vyjde. Já tam doletím, jenom větřet nefoukej tolik a bude to v pohodě. Ale nebylo. Vítr moje modlitby nějak nevyslyšel a mezitím ještě zesílil. Nebo možná vyslyšel a řekl si, že si trochu pohrajeme.
Když si línej jít si koupit benzín, tak si to užij. Newport nemá nikdy dlouhý start, ale dnes, jak čerstvě fouká, jsem ve vzduchu ještě dřív, než bys řekl švec nebo i něco kratšího. Stoupá to pěkně, to nemohu říct, ale krajina neubíhá. Na GPSku raději moc nekoukám, zatím, nebudu se rozrušovat nepříjemnostmi. Těžko si ale nevšimnout, že pode mnou nějaké babičky okopávají řepu a že bych byl extra rychlejší než oni, to opravdu nejsem. Pohled na pracující lid je velmi zajímavý, ale po chvíli se začne zajídat. Teď už jsem neodolal a na tu kouzelnou krabičku jsem se podíval. Rychlost vůči zemi byla závratných 50 km v hodině a chvílema klesla i na 35. Už jsem sice věděl, že nedoletím, ale to mi nezabránilo si myslet, že přece jen, co kdyby, ono to nějak klapne. Ale neklaplo. Když velmi opatrně prohlížím mapu, a to opatrně je na místě, jelikož v otevřeném kokpitu oni přijdete raz dva, uvědomuju si, že terén před mostem velký architekt pro nouzová přistání opravdu nenavrhl. S těžkým srdcem se stáčím opět po větru a už to zase frčí. Na rané jsem ještě nebyl a všechno je jednou poprvé. Letiště je pode mnou a tak hned sedám. Je pravda nějaké malé a mně dochází, že to aeroklub raná určitě nebude, ale každá dráha se počítá a lidi tu taky jsou a to je i naděje, jak získat nějaký ten benzín. Už jsem říkal, že je to dvoutakt, takže benzín s olejem, abychom byli přesní. Tentokrát mi je ale přáno. Místní pilot má v hangáru 20-litrový kanister už namíchaného a je ochoten mi ho přenechat. Jupí, přece jenom mi štěstí přeje. Let zrané už je pohoda. S takovým množstvím paliva se nemusím nijak krotit a můžu karburátor pěkně otevřít. Dostávám se na krásných 70 a chvílemi i 80 za hodinu. A to je hned veselější. Dokonce dolétávám druhou, pomalejší skupinu našich letadel, takže na přistání v Mostě jdeme společně. Dneska ale není dobrodružstvím konec, jelikož tady fouká přímo z boku kolmo na dráhu. A to dvouplošníci neradi. Mají vysoké těžiště, málo účinná kormidla, nemají diferencované brzdy. Nám tedy nezbývá, než sedat kolmo na dráhu, jinak by to špatně dopadlo. Jdu jako poslední a vítr se jako na potvoru najednou na malou chvíli otočil a podebral mi levé křídlo tak silně, až to pravé lehce políbilo trávu ranveje. Přesně ve chvíli, kdy letadlo už dobíhá a v tu chvíli je pilot docela bezmocný. No pilot možná ne, ale já tehdy rozhodně byl. Naštěstí to byl krátký poriv a hned zase roluju na stojánku, tedy místo pro parkování letadel. Na tenhle přelet rozhodně jen tak nezapomenu. Volá nás Bratislava Information a tak se vracím do přítomnosti. Řídící nás pohodově navádí na Vajnory. Na místě vane svěží vítr, volím nejvhodnější dráhu proti větru, přede mnou už přistál Vašek s trojplošníkem Fokker DR1. Už jsem říkal, že dvou a více plošníky nemají boční vítr v lásce. Když tato letadla byla moderními stroji a výkřiky technického pokroku, pojem boční vítr neexistoval. Letiště tehdy a teď jsou naprosto rozdílná. Tenkrát byla letištěm prostě louka, v jejím středu stál stožár s větrným pytlem a letadla startovala a přistávala vždy proti větru, ať foukal z kteréhokoliv směru. Oproti tomu dnes máme runwaye, které jsou v určitém směru a vítr buď fouká vhodně, anebo ne. Ano, jsou i letiště, kde jsou dráhy do kříže a tak se dá vždy najít vhodnější směr pro start a přistání. Takovým letištěm bylo i to vajnorské. Dneska už bohužel sídliště. Newport lehce přistál a roluju na stojánku. Tento rok jsme na Slovensku už podruhé a vždy budíme s našimi replikami velkou a snad i zaslouženou pozornost. Už na nás čekalo mnoho lidí i novinářů. Vystoupení cirkusu na letišti určeném k zavření přece jenom není ani pro dnešní otrlé žurnalisty nezajímavým soustem. A to jsme ještě nevěděli, jak velké to sousto bude doopravdy. Po chvíli přistávají i ostatní kolegové. Vlasta s Bikrem Jungmann, který mi má v budoucnu dopřát mnoho krásných zážitků, Karel s Albatrosem, Dan s Curtisem Jenny, The Havilland Tiger Moth a později také Petr se svou soukromou SE5A. Trochu na něj žádlím. Letos mám v dějovém vystoupení jednu ze dvou hlavních rolí. Tu kladnou samozřejmě. A jelikož dříve tyhle scény létal právě Petr, bude tomu tak i tento víkend. No co, říkám si. Aspoň se na vystoupení v klidu podívám.
protože jsem standardně téměř celou dobu ve vzduchu, už jsem ho dlouho neviděl z pohledu diváka. Na pokyn uklízíme letadla do hangáru aeroklubu, který už zde končí. Je to smutné, ale místo letiště tu vyrostou bytové a rodinné domy. Setkáváme se zajímavými lidmi a především s jedním starým pilotem, jehož zážitky by vydali na několik knih a jehož letecké zkušenosti mě nepřestávají zajímat. Ukazuje nám aeroplány, které postavil se svými přáteli a které jsou nyní kvůli rušení letiště na prodej. Nemohu říci, že by mě replika Piperu Cub nezajímala. Jenže v tu chvíli nedisponuju dostatkem peněz, abych mohl přemýšlet o nákupu letadla. A ani nejsem tak úplně typ majitele, sběratele a nevím, co vlastně vlastnictví letadla přináší a obnáší. Je mi jasné, že to ale nebudou jenom samá pozitiva a sociální jistoty, jak říká klasik. Já letadla raději užívám a k tomu není nezbytné je vlastnit. V budoucnu svůj přístup trochu změním. Teďko však nechci předbíhat. Přesouváme se na hotel, respektive do jakýchsi bungalovů a večer je na letišti hangár party. Sobotní ráno nás vítá příjemným, teplým a klidným počasím, které přeje leteckému dni i létání na těchto strojích. Přesouváme se na letiště, připravujeme letadla a rolujeme na stojánku. Přípravy na dnešní show jsou v plném proudu a snad přijdou i diváci. Není důvod si myslet, že by dnešek mohl být jiný než ostatní letecké dny. V 11 hodin máme briefing a hned poté i briefing leteckého cirkusu, kde se přesně dohodne, co, kdo a jak poletí. Ve skutečnosti často bývají značné rozdíly mezi plánem a samotným vystoupením. Ale je to dáno především tím, že málo trénujeme. No, málo. Když jsem cirkusu přišel, měl jsem naivní představu o tom, jak by to mělo fungovat. A realita mě zaskočila. Naproti tomu je potřeba říct, že divadelní vystoupení, které lítáme, vypadá z pohledu diváka velmi efektně. Naše show na leteckých dnech se skládá ze dvou částí. První navazuje na flying cirkusy, tak jak je bylo možno vídat po první světové válce, kdy byl nadbytek pilotů. Někteří z nich zakoupili z armádních přebytků letouny a létali po státech předvádět své umění. My sestřelujeme balonky a soutěžíme mezi sebou, kdo jich vrtulí sundá nejvíc. Mechanik na runway nám je pouští a pak už jde o to si šikovně naletět a trefit ho. Je to jenom show pro lidi, ve skutečnosti se o žádnou soutěž nejedná, ale piloti jsou ješitové a tak často závodíme, jako kdyby odměnou byly zlaté medaile a družstvo roztleskávaček. Potom je tu závod kolem pilonů, bez pilonů. Taková programová výplň, prostě létáme kolem dokola a děláme, že mezi sebou závodíme. Jediný Vašek ale závodí doopravdy. Má to asi v krvi a také jeho Fokrův trojplošník k tomu má nejlepší předpoklady. Létat trojplošníka je jako sedět na dělové kouli, jsem někde zaslechl. Také jsem měl tu čest a něco na tom bude. Druhá a hlavní část našeho programu je divadlo. Principál Martin napsal scénu z první světové války, kde se bojuje o život a o lásku. Na zemi máme improvizované německé letiště a na druhém konci dráhy je potom ležení spojenecké. Celý program je podbarven dobovou hudbou a divadelním komentářem, máme kostýmy a historická auta. V německém táboře jsou i pěšáci a nesmí chybět spousta pyrotechniky. Děj je fiktivní, ale chytlavý. Na spojenecké frontě je na návštěvě za mladým pilotem jeho snoubenka Catherine. Procházíme se kolem diváků a tváříme se jako zamilovaný pár. Aby dokreslení atmosféry bylo ještě věrnější, koupil jsem si i doutníky, ale nějak se nemůžu donutit ten kouř vdechovat. Ani potáhnout do pusy mi to není příjemné. Jak to může někdo kouřit, to mi není jasné. Prý s dostatečnou vytrvalostí se dá tělo přesvědčit, že se mu to i líbí. Ne však to moje. Loučím se s Catherine a kolega jí kurýrním letounem Curtis Jenny odváží za frontovou linii. Možná zabloudí, nebo mají smůlu, ale německý Fokker je donutí přistát. Jasně, že je to můj sok v lásce Erich. Děj se nezadržitelně blíží k boji. Když přijde zpráva, že Catherine byla zajata, skočím do svého Newportu a letím si to s nepřáteli vyřídit. Postupně se ke mně přidají ostatní spojenci a už bombardujeme německé letiště. Než se Němci vzpamatují, hoří jim Fokker Eindecker. Opravdu hoří. Máme totiž jednu nelétající maketu, která se pro každé vystoupení potáhne papírem, aby mohla hezky hořet. Němci v tom zmatku nakonec dokážou odstartovat a už probíhá vzdušný boj.
Je nás ve vzduchu 7 a někdy i 9 letadel. Tohle se nijak naplánovat nedá a tak základním předpokladem stíhače je pěkně uvolněný krk. Kroutíme hlavou na všechny strany, stále sledujeme všechna letadla kolem sebe a přitom se snažíme dodržet plán scénáře, kdo koho má sestřelit. Zasažený začne kouřit a přistane. K opravdovému sestřelu jsme se zatím nedostali. Bohužel jenom zatím. Ve finále scény zůstanou ve vzduchu pouze Newport 11 a trojplošný Fokker DR1. Jelikož je obloha jenom naše, nemusíme si hlídat ostatní a pouštíme se do psího souboje. Fokker je výkonnější, Newport zase točí menší zatáčky. Vašek má na palubě maketu kulometu a taky střílí. Můj letoun bohužel střílí jenom z reproduktorů na zemi. Nechce se mi, ale scénář říká, že mám být sestřelen a nouzově přistát. Pouštím kouř a tahám za knyplsem a tam. Předstírám, že letoun je špatně ovladatelný a rumpluju s plynem, aby to vypadalo, že mám velké problémy. Po přistání ke mně přibíhají němečtí vojáci a chtějí mě odvést. V tom jde ale trojplošník do náletu a já se z reproduktorů loučím se životem a očekávám smrtící salvu. Pilot trojplošníku místo toho rytířsky salutuje a po dalších průletech a mávání také přistává. Scéna končí a všichni piloti i vojáci se klaní tleskajícímu publiku. Dnes jsem se na briefingu dozvěděl, že v hlavním dějovém představení dostanu jenom vedlejší roli a budu bombardovat německé letiště. S tím jsem počítal. V cirkusové části jsem však vyškrtnut i z tradičního sestřelování balónků vrtulemi a tady se moje ego bouří. Tuhle scénu lítám vždycky, tak proč ne dnes? Dobře, je nás o jednoho víc, ale proč bychom nemohli létat 4? Když budeme na čtverci, jehož jednou stranou je dráha, nemůže být potíž. Alespoň tohle jsem si tehdy myslel. Nakonec jsem si tedy prosadil svou a poletím. Přišlo mi, že když už se sem trmácíme takovou dálku a pak odlétat 15 minut, je málo. Přichází čas vystoupení, jako vždy je stále spousta času a najednou už nějak nezbývá a pak je potřeba spěchat. Tenhle princip moc nechápu, ale funguje naprosto spolehlivě a vždycky. Soukám se tedy do letadla, zapínám pásy a utahuju je jako vždy na fest. Dnes se mi to obzvláště vyplatí, ale to jsem v tu chvíli ještě nevěděl. Jsem jenom takto naučen z akrobacie a když jsem pásy přilepen k sedačce, lépe letadlo cítím a vnímám. Považuji se spíše za intuitivního pilota. Obrazovky a přepínání čudlíků na přístrojích mě tolik neoslovuje. Mám rád syrové létání, kdy aero vnímám celým tělem. A létání je pro mě spíše přítomným zážitkem než formou cestování a přesouvání se v prostoru. Časem následně docházím k tomu, že mi vědomosti a schopnosti v oblasti dálkových letů chybí a pracně se je doučuju. To ale nic nemění na skutečnosti, že doma jsem ve vzduchu. Roluju tedy na vyčkávací místo u dráhy a cítím obrovskou nejistotu a strach. Tohle není dobré. Není mi to blízké a ani to není obvyklé. Něco se děje a já nevím co. Dokonce se před vzletem křižuju, což normálně nedělám. O autorovi. Už od dětství vzlížím k nebesům a proto mou největší výzvou je zůstat uzemněn. Vyrostl jsem v Rybitví, kde to sice není špatný, ale nenechat se semlít školským systémem bylo dost obtížné. I tak jsem si část svobody přece jenom uchoval, byť to nebylo zadarmo. Důtky všech kategorií a později i dvojky a trojky schování. Dost náročné pro kluka, který nebyl agresor a přesto byl hodnocen jako oni. Svoboda se v té době neodpouštěla. Kromě modelaření jsem také závodil na koních. Na střední škole jsem však byl školou donucen s jezdectvím přestat. Přihlásil jsem se do aeroklubu, ale ani tam jsem nebyl přijat. Náročná doba, protože k obojímu jsem se cítil být povolán. Vojenská služba byla temnou nocí mé duše. Téměř 2 roky bez jakéhokoliv užitku. Nakonec jsem systému podlehl i já. Přežít tuhle dobu mi pomohly psí duše, se kterými jsem trávil čas jako psovod. Ze zeleného munduru jsem se vrátil krátce po sametové revoluci. Zkusil jsem 2 zaměstnání a zjistil, že tudy moje cesta nevede. Nikde jsem nezůstal déle než 3 nekonečné měsíce. Sláva.
Být slavný byla v té době moje docela silná touha. Působil jsem jako diskjokej a počase i jako rozhlasový moderátor. Tehdy mě obě činnosti bavily a svým způsobem i naplňovaly. Také jsem chvíli jezdil automobilové závody. Velmi lákavé prostředí pro mladého kluka a je velmi snadné podlehnout pocitu, že na to mám. Stálo mě to tehdy všechny peníze, když jsem se snažil zapadnout mezi ty, o kterých jsem si myslel, že jsou bohatí. Po nějaké době jsem si uvědomil, že nemít peníze mi nevyhovuje. Obě činnosti, diskjokej i moderátor, mě finančně saturovaly jen tak. Vnitřní život. Bylo mi 24 a po ukončení dlouhodobého vztahu a po zamilování do jiné slečny, která mě nechtěla, jsem se najednou ocitl v prázdnotě a depresi. Nevěděl jsem, co se svým životem dál. Pochopil jsem, že život, jak jsem jej žil, není to pravé. Že to možná nejsem já. Objevil jsem duchovní cesty, knihy a semináře. Téměř ze dne na den jsem se z playboye stal mnichem. Pro mé okolí to byl šok a nějaký čas trvalo, než jsem našel rovnováhu mezi vnitřním a vnějším životem, kterou vlastně stále hledám a nacházím. Peníze. Pro jednoho klienta jsem tehdy vymýšlel reklamy a tak jsem si řekl, že to můžu dělat i za peníze. Ačkoliv jsem z reklamní branže znal pouze pojem rozhlasová reklama, založil jsem agenturu a během pár let se z ní stala největší v kraji. V té době mě práce bavila a bylo velké dobrodružství podnikání rozvíjet. Už nějakou dobu jsem šel cestou meditací, intenzivního cvičení tai chi a osobního rozvoje. Začal jsem cestovat do Asie a Jižní Ameriky. Firmu jsem vedl jako místo, kde se rozvíjíme všichni. A krátce po rozběhu firmy jsem si začal plnit svůj letecký sen, který se mnou jde od raného dětství. Firma mi umožňovala do mého leteckého rozvoje nemalé investice. Postupem času mě podnikání přestalo uspokojovat a přinášet mi radost. Trvalo mi dlouho, než jsem se odhodlal vzdát se zlaté klece a firmu prodat. Nakonec se to podařilo a mě se velmi ulevilo. Od té doby jsem na volné noze a občas poskytuju konzultace v osobním rozvoji, ale mou hlavní činností je létání na leteckých dnech se svým akrobatickým dvouplošníkem a především s akrobatickou skupinou The Flying Bulls Aerobatic Team. A mám před sebou ještě mnoho výzev a velmi se na ně těším. Jan.